rychlej čas ničemu nepomůže, proč nic neměříme a žádný ceny se za rychlost dávat nebudou. Budeme losovat z klobouku. Takže já dám zase... ...jako Chiron a tak dále na Masarykově okruhu. Já bych chtěl jenom připomenout trošku ve zkratce tu historii. Opatrně, bezpečně a hlavně si to užívejte. Je k nějakému oficiálnímu zahájení měření. Takže prosím vás, opatrně, jděte. Čau, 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 čau. Máš hrozně hrůzku teda. Krásná červená barva, skoro Ferrari. No, Aerovce sluší, jak se říká, Aerovka červená, to musí být. Většina Aerovek ale měla jinou barvu. Líbenější červená barva vůbec je takovou. Takže pozor, na trati vozidla je červená, pakandla vzpomenu. Přehnali se nějaký dobrý kumy a ostříkalo se to, jo, to, aby se dělala kompletní renovace, výdřeva a tak dále. To opravdu dělal málo, většina lidí používala ty automobily jako dopravní prostředek. S automobilem Senešal, který nám tady předvede v kategorii A, vozech Supersport, a je to zajímavostí toho je, že ten Robert Senešal bydlel v Paříži, vyráběl cyklikary, ale sám závodil s nimi. Tohle ten čtyřválec OHV má čtyřválec 120 km závodil. Samozřejmě Karel objemu 1600 kubíků karoserii Tonal pro 4 osoby. Zajímavostí je toho, že Jirka Hořice s ním už několikrát absolvoval, aby opět dorazil správně do cíle i se svým. Tenkrát jste si mohli koupit rozdělá. Když to vidíš na tom, to prostě nemá s tím původním autem nic společného, už to lakování. A... To jsou prostě repliky postavení, jako možná na podvozku. Osmička Tatra, to je opravdu klenot mezi v podstatě, kdy přišla na svět několik let v německé říšské armádě a po válce se proslavila hlavně tím, že Hatelka Tyko objeli svět, takže udělali tato světovou, tenkrát se době vyjednali přes v Africe a tak dále, byly neobyčejně ruční oba dva. Jo. Ty jejich cestopisy by nám přinášely takovou zpravu, co je vypadá. Thank you.
Vršáka. Tak.